I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu z nejzajímavějších příběhových her vůbec, Beyond Two Souls. Hra od společnosti Quantic Dream vypráví příběh dívky jménem Jodie Holmes, která je od narození spojena s tajemnou bytostí z jiné dimenze. Je to příběh o životě, smrti, ztrátě, přátelství a o tom, co se může nacházet za hranicí našeho světa. Tell them to leave me the fuck alone, because next time I'll kill everyone. Příběh začíná u Jodie Holmes. Na první pohled jde o obyčejnou holku, ale od narození je spojena s neviditelnou entitou jménem Aiden. Aiden dokáže pohybovat předměty, ovládat lidi a dokonce zabíjet. Nikdo přesně neví, co je zač, ale je jasné, že mezi ním a Jodie existuje silné pouto. Právě kvůli této schopnosti se o Jodie začne zajímat vláda. Dětství pod dohledem Jodie vyrůstá v laboratoři pod dohledem vědců. Nejvýznamnějšími osobami v jejím životě jsou vědci Nathan Dawkins a Cole. Freeman Deckena, ten se k ní chová téměř jako otec. Cole je zase člověk, který jí pomáhá zvládat její schopnosti. Dětství ale není jednoduché. Ostatní děti se Jodie bojí. Když se snaží navázat přátelství, často to končí katastrofou, protože Aiden reaguje na její emoce. Jodie tak postupně zjišťuje, že nikdy nebude úplně normální. Experimenty s jiným světem vědci začnou zkoumat místo nazývané Infraworld. Jde o dimenzi, kde existují bytosti podobné Aidenovi. Pomocí speciálních strojů se daří otevírat portály mezi světy. Každý experiment ale přináší nové otázky. Co když bytosti z druhé strany nejsou přátelské? Právě zde se začíná rozvíjet hlavní konflikt celé hry. Jodie a CIA Jack. Jodie dospívá, vláda si uvědomí, že její schopnosti lze využít jako zbraň. Je naverbována do CIA a podstupuje tvrdý výcvik. Stává se tajnou agentkou schopnou provádět mise, které by normální člověk nikdy nezvládl. Během těchto operací využívá Aidena k infiltraci nepřátelských objektů, získávání informací a eliminaci cílů. Postupně si ale začíná uvědomovat, že je pouze nástrojem v rukou mocných lidí. Útěk po jedné z misí se Jodie rozhodne utéct. Nechce být dál využívána. Opouští vše, co znala, a vydává se na cestu napříč Amerikou. Právě zde hra ukazuje jednu ze svých nejsilnějších částí. Jodie potkává bezdomovce, rodiny v nouzi i lidi, kteří jí pomáhají najít vlastní identitu. Poprvé v životě se snaží žít jako normální člověk. Pravda o Nathanovi mezi tím. Nathan Dawkins prožívá vlastní tragédii. Přišel o manželku a dceru a nedokáže se s jejich smrtí smířit. Jeho posedlost Infraworldem roste. Nathan věří, že otevřením masivního portálu se bude moci se svou rodinou znovu setkat. Jenže jeho plán může způsobit katastrofu globálních rozměrů. Finální střet Nathan spustí obrovský experiment, který propojí náš svět s Infraworldem. Portál se začne vymykat kontrole a bytosti z druhé strany pronikají do reality. Jodie musí zastavit člověka, kterého považovala za svou rodinu. Po dramatické konfrontaci se dostává přímo do srdce portálu, kde musí učinit nejtěžší rozhodnutí svého života. Konec podle voleb hráče může příběh skončit různými způsoby. Jodie může pokračovat v životě mezi lidmi, nebo se může vydat do Infraworldu. Právě tato volba představuje hlavní myšlenku hry. Co je důležitější? Život, který známe, nebo odpovědi na otázky, které nás pronásledují celý život? Závěr Beyond Two Souls není klasická akční hra. Je to interaktivní drama zaměřené na emoce, vztahy a lidské rozhodování. Přestože byla po vydání kontroverzní, mnoho hráčů si ji pamatuje díky silnému příběhu, skvělým výkonům herců a originálnímu nápadu spojení člověka s bytostí z jiného světa. A to je celý příběh Beyond Two Souls. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a napište do komentářů, jaké rozhodnutí byste na konci udělali vy. Uvidíme se u dalšího videa.